V minulém videu jsme řešili úlohu o dvou dveřích. Postupně jsme dospěli ke třem otázkám, které můžeme položit, abychom zjistili, za kterými dveřmi je poklad. První zněla: co by mi odpověděl druhý rádce, kdybych se zeptal, jestli je za levými dveřmi poklad? A druhá: co by mi odpověděl druhý rádce, kdybych se ptal, za kterými dveřmi je poklad? Na tyto otázky bychom dostali odpověď, která je přesně opačná, než jaká je realita. V případě třetí otázky: co byste mi odpověděl, kdybych se vás zeptal, za kterými dveřmi je poklad? Bychom rovnou dostali odpověď, která je shodná se skutečností. Existuje spousta podobných hádanek, kde máte vymyslet nějakou otázku, pomocí které zjistíte to, co potřebujete. Nevždy se vám ale musí podařit vymyslet takovou úvahu, pomocí které dosáhnete kýženého cíle. Proto je dobré znát nějaké záložní metody, které můžete použít, když už nevíte kudy kam. Jedna z nich je metoda zkoušení všech možností, se kterou jsme se seznámili hned na začátku našeho kurzu o výrokové logice, a kterou jsme využívali zatím snad ve všech příkladech, které jsme řešili. Zamysleme se tedy nad tím, jak tuto metodu aplikovat na případ, kdy máme vymýšlet otázky. Protože není snad otázek, které lze položit nekonečně mnoho? Vypadá to tak. A vyzkoušet všechny možné otázky, které lze položit, určitě nemůžeme. Můžeme však předpokládat, že otázka bude obsahovat právě takové logické výrazy, jejichž pravdivost nebo nepravdivost nějakým způsobem ovlivňuje danou situaci. Které to jsou, mluvili jsme o nich již minule. Poklad se ukrývá buď vlevo nebo vpravo a poctivý je buď rádce A nebo rádce B. Takže jeden takový výrok by mohl být: poklad se ukrývá vlevo. Jeho negace by pak bylo: poklad se ukrývá vpravo. Další výrok bude: poctivý je rádce A. Jeho negace by pak byla: poctivý je rádce B. Tyto jednoduché výrazy pak budou spojené logickými funkcemi, což můžou být spojky jako třeba a současně, nebo pokud platí jeden výraz, pak platí druhý výraz, a právě tehdy když. Nejlepší je začít zkoušet co nejjednodušší otázky a postupně se třeba dopracovat k těm složitějším. Příklad výroku by mohl být: rádce A je poctivec a současně je poklad za levými dveřmi. Otázka by pak zněla, pokud by byla směřovaná na rádce A: je pravda, že jsi poctivec a současně je poklad za levými dveřmi? Další jednoduché otázky by vypadaly: je pravda, že jsi poctivec, nebo je poklad za levými dveřmi? Dále: pokud jsi poctivec, je poklad za levými dveřmi? Nebo obrácená implikace, na to nesmíme zapomínat, protože to má jiné pravdivostní hodnoty. Pokud je poklad za levými dveřmi, jsi poctivec? A poslední otázka by mohla znít: je pravdivé tvrzení, že jsi poctivý právě tehdy, když je za levými dveřmi poklad? Nebo jiná formulace: je tvrzení, že za levými dveřmi poklad, ekvivalentní tomu, že jsi poctivec? Začněme třeba s otázkou: je pravda, že jsi poctivý a současně za levými dveřmi poklad? Jak zjistíme, jestli nějaká otázka ta, kterou hledáme? Musíme ověřit všechny čtyři možnosti, které můžou nastat. Potřebujeme, aby v případech, kdy je poklad vlevo, nám odpověděl ano, a v případech, kdy je poklad vpravo, nám odpověděl ne. Výraz, na který se ptáme, je pravdivý, když je rádce A poctivý a poklad se nachází vlevo. Protože je rádce A poctivý, tak nám řekne pravdu, že tento výraz platí. Řekne nám tedy ano, je to pravda. V ostatních třech případech výraz neplatí. Pokud bude rádce A poctivý, tak nám řekne pravdu, že výraz neplatí. Pokud však bude nepoctivý, tak nám zalže a řekne, že výraz platí. Vidíme, že nyní nemůžeme určit, pokud nám rádce odpoví ano, jestli je poklad za levými nebo za pravými dveřmi. Čas při ověřování jednotlivých otázek nám může ušetřit tabulka pravdivostních hodnot. Podívejme se na to, jak bychom zkonstruovali tabulku pro tuto konkrétní otázku. Vidíme zde ty čtyři možnosti, které jsme uvedli. To, na co se ptáme, je výrok A a současně L. Je pravdivý pouze v případě, že je pravdivý výrok A a současně je pravdivý výrok L. To, co ale skutečně dostane jako odpověď, není pravdivostní hodnota tohoto výroku, ale až výroku interpretovaného rádcem A. O funkci, kterou nazýváme jako interpretace, jsme se bavili již minule. Pokud je A poctivec, pak hodnotu výrazu A a současně L zachová, pokud je však padouch, tak ji zneguje. Vidíme tedy, že v případě, že poklad je za levými dveřmi, dostaneme odpověď ano, ale v případě, že za levými dveřmi poklad není, můžeme dostat obě dvě typy odpovědi. Z toho vyplývá, že pokud dostaneme odpověď ano, nedokážeme rozpoznat, jestli máme jít doleva nebo doprava. Stejným postupem můžeme poměrně rychle ověřovat i další jednoduché otázky.
nejlépe uděláte, pokud si teďka stopnete video a zkusíte si sami vytvořit tabulky pravdivostních hodnot pro základní otázky. Pokud se vám do toho nechce, pojďme se je teďka rychle projít. Tady máme disjunkci, vidíme, že ta nefunguje. Podobně nefunguje implikace A implikuje L, ani L implikuje A. Za to ekvivalence vidíme, že to je otázka, kterou hledáme. Pokud je za levými dveřmi poklad, pak dostaneme odpověď ano. A pokud za levými dveřmi poklad není, pak dostaneme odpověď ne. Takže vidíte, že i metodou zkouším všech možností lze docela rychle zjistit správnou otázku. Zajímavé je, že tahle otázka je jiná než ty všechny ostatní, které jsme objevili minule. A navíc to vypadá, že tahle ta otázka nemá s těmi předchozími vůbec nic společného. Nicméně zdání klame. Tahle ta otázka je ve skutečnosti úplně stejná jako mírně upravená verze třetí otázky, kterou jsme objevili. Ta otázka by byla, co byste mi odpověděl, kdybych se vás zeptal, jestli je poklad za levými dveřmi? Odpověď na obě dvě otázky bude vždy stejná. A pokud nám odpoví ano, znamená to, že poklad je za levými dveřmi, a pokud nám odpoví ne, znamená to, že poklad je za pravými dveřmi. Tyhle ty otázky sice na první pohled vypadají jinak, vypadají velmi odlišně, nicméně jedná se o to samé, řečené pouze jinými slovy. Podívejme se na to matematicky. V první otázce se ptáme, jestli výrok A je ekvivalentní s výrokem L. V druhé otázce se ptáme na výrok L interpretovaný rádcem A. Pokud bychom chtěli odpověď, musíme samozřejmě ještě oba dva výroky obalit do interpretace rádcem A. Podívejme se však jenom na ten výrok, který se ptáme, a porovnejme ho pomocí tabulky pravdivostních hodnot. Výrok A interpretuje L je tedy to, co by nám řekl A, kdybychom se zeptali, jestli je poklad za levými dveřmi. Když je A poctivec, pak nám řekne pravdu o tom, jestli tam poklad je nebo není. A pokud je padouch, tak tu hodnotu změní, zneguje ji. Vidíme, že to, co jsme dostali, jsou stejné pravdivostní hodnoty jako pro ekvivalenci. Tedy, že ten výrok A interpretuje L platí v případech, kdy A i L platí, nebo v případech, kdy A i L neplatí. Takže výrok A interpretuje L je ve skutečnosti jenom převlečená ekvivalence. Toto zjištění nám může pomoct v tom, že když postupujeme metodou zkoušení všech možností, můžeme se omezit opravdu jen na ty základní logické spojky, že nemusíme tam zavádět žádnou interpretaci, máme opravdu jenom konjunkci, disjunkci, ekvivalenci a implikaci. No a v případě, že zjistíme, že hledaná otázka obsahuje ekvivalenci, tak se nám jim taky můžeme pokusit nahradit pomocí interpretace. Protože otázku ve tvaru ekvivalence můžeme formulovat třeba takto. Je pravda, že je za levými dveřmi poklad právě tehdy, když si poctivý, nebo třeba takto. Je tvrzení, že poklad je za levými dveřmi ekvivalentní tomu, že jste poctivec? Nicméně ani jedna z těch formulací nezní příliš přirozeně. Daleko lepší je otázka, co byste mi odpověděl, kdybych se vás zeptal, jestli je poklad za levými dveřmi. Tato otázka využívá funkci interpretace a zní daleko lépe a přirozeněji.